Jsme v Břeclavi, polovička ledna, Carp Show Moravia, prodejní výstava rybářských potřeb a za mnou už vidíte spoustu rybářů, kteří na držení se těší na novou sezónu a přišli se podívat, za co by utratili svoje peníze. Cílem návštěvy je udělat relativně krátké video, pokecat se známými, podívat se na některé novinky, které některé firmy nabízí, podívat se třeba i na některé novější firmy, které jsem zatím ve videu nikdy neměl a natočit pro vás takový krátký sestřih. Tak doufám, že se vám to bude líbit a jdeme dovnitř. Jsme na Carp Show Moravia, tohle je Petr Tydlačka. Ahoj Petře, čau. Ahoj Vláďo, čau, ahoj. My se s Petrem známe už tak zhruba 20 let a jak jsem si všiml, dnešní ročník je 17. Vláďo, 18. Dneska má vlastně Carp Show, je plnoletá. Takže vlastně 2008 začínalo? No, právě bylo to trošičku jinak. Vlastně já jsem si ráno uvědomil vlastně té energie té šestky, protože v roce 2006 vlastně vznikla první Carp Show a my jsme letos měli slavit 20. narozeniny. Bohužel život tomu chtěl jinak. Vlastně byly 2 roky covidu, kdy se Carp Show nekonala. Krátké zastavení u firmy UFO Fishing. Tomáš Sadil, ahoj Tome. Vladimír. Čau, prosím tě, řekni nějaké novinky od vaší firmy, co by si doporučil pro letošní rok, napřed ty novinky. Hele, u nás je to s novinkama taky složitější, my se zakládáme na kvalitě a na tom, že těch věcí máme opravdu pár, takže nechrlíme každý rok úplně nějaký novinky, vždycky tak jako po troškách. Letos budeme mít nový plovky v příchuti broskev a banán, takže 2 nový plovky, k tomu samozřejmě esence. No a potom ještě makáme na jedné takové nový kuličce, kterou ale ještě máme v testování, takže to bych ještě neprezentoval jako novinku, na to se lidi můžou těšit, dejme tomu třeba příští rok. Jasný, ale rybáři jsou už teď v lednu na držení, co si budeme povídat. A stejně tak jako ty i já už plánujeme nějaké ty první jarní výpravy. Takže pro kapraře, ideálně na trofejní kapry, něco do studené vody. Co by si doporučil z vašich produktů? Co se týče student vody, tak to máme úplně jasný. My to máme vlastně rozdělený, že máme 6 příchutí, vždycky 2 máme do teplé vody, 2 celoroční a 2 do student vody, takže co se týká té student vody, tak sladký pikantní ananas anebo masový kryl, to jsou opravdu kuličky, které jsou dělané, takže se rychlejš rozpouštějí. V ananasu hodně chili, který sám dobře ví, že ve student vodě prostě funguje, takže do student vody určitě pikantní ananas a kryl. Super, Tomáši, děkuju. Taky děkuju. Ať se firmě daří děkuju. A doufám, že se uvidíme. Děkuju, úspěšnou sezonu, ahoj. Ahoj, čau. Tak firma Squad Carp a Aleš Nemirty. Ahoj Aleš. Zdravím tě, čau. Čau. Ahoj. Prosím tě, novinky pro rok 2026. Co se týče novinek na rok 2026, jsme si pro vás připravili rozpustné bojly, protože v dnešní době je to trend, všichni chodí na chvilku k vodě. Takže co se týče těch rozpustných, tak jsme udělali klasické bojly, máme to i v kilovkách, i v 5 kilovkách. A potom jsme přidali takovou zajímavou věc, myslím si, že moc to na trhu nejde vidět, jsou to rozpustné neutrálně vyvážené bojly. Jo, máme to v průměrech 18, 20, 24 a ve všech našich 6 příchutích. Rozumím, takže vy jste nechali jakoby standardní bojly, které jste měli a jenom jste navázali touto novou formou. Přesně tak. Ubrali jsme vajíčka, udělali jsme to tak, aby to bylo prostě na tu aktivní položenou, aby si všichni přišli, ti, co jezdí na 2, na 3, na 5 hodin v vodě, tak aby si přišli na své, protože naše firma vždycky byla založená jenom na takové té jako těžší, jako řeknu to tvrdé kaprařině, kdy člověk vyvezl a měl to tam 12, 15, 20 hodin. A tady tohle nám chybělo v tom portfoliu, takže jsme to doplnili. Rozumím. A teďkom blíží se nám sezóna, brzo bude jaro.
doporuč mi nějaký nový produkt na studenou vodu. Já jsem v loni testoval Big Bosse, jestli se nemýlím, ale letos bych rád vyzkoušel něco nového, tak povídej. Víš co, do té studené vody určitě bych volil tu moruši. Ono to není úplně sladká věc, ač názvem to tak zní, ale je to jako hodně masová kulička, ale je doplněná jenom tou morušovou esencí, jsou tam nějaké sladidla a nějaké naše jako tajné věci, ale na jaro určitě super věc, takže ta Bloody Mulberry moruše. Viděl jsem, že se vám v loňském roce dařilo, měl jsem z toho velkou radost, že firma jde nahoru, zvyšuje obraty a tak dále, už jste známí. Uvidíme se i na For Fishing? Určitě, uvidíme se na For Fishing a letos ještě chystáme Nitru, to je v březnu na Slovensku a když se podaří, tak bychom chtěli ještě na Rybománii do Polska. Takže... Vidím, že se rozhodl utrácet. Ať se daří. Děkuju. Čau. Taky. Čau. Chtěl jsem se tady potkat s Martinem Šafarčíkem, ale ten je zrovna teď na lázeňské dovolené v nemocnici. Asi spousta lidí se nás ptá, jako se s Martinem, tak to prostě jenom uvedu na pravou míru, dostal nějakou virózu, takže skončil na kapačkách, ale je v pohodě a věřím, že... Martine, zdravíme. A věřím, že na další výstavě se s ním jako zase potkáme. Tak, ale našel jsem tady Jakuba Fialu, takže ahoj Jakube. Ahoj, já tě zdravím, ahoj, rád tě vidím. Aby jsme to vzali zkrátka. Jaký máte novinky pro letošní rok? Máme dvě a je to kulička ananas, banán a je to jahoda. Prostě kluci z týmu, lidé tu jahodu chtěli, tak jsme jim prostě vyšli vstříc a máme je i tady, jsou to naše takové testovací kuličky pro letošní rok. Rozumím. Blíží se nám jaro, začneme chytat všichni jako kapraři ve studené vodě, takže kterou z těch dvou novinek by si na tu studenou vodu použil? Jo, takhle, asi když bych si měl vybrat, tak tu jahodu. Tím, jak je postavená, co je v ní za esence, takže kdybych si měl vybírat sám za sebe, tak si vyberu tu jahodu. Ať se vám tady na téhle výstavě daří, ať to hodně prodáte, ať máte co nejvíc příznivců a držím pěstě do dalšího díky období. moc. Taky děkuji, čau. Ahoj. Navštívili jsme stánek firmy Carps and Bites a tohle je Tomáš Filkuk. Ahoj Tomáši. Ahoj, zdravím. Čau. Tak mi prozrať, co máte připravený za novinky na rok 2026. Novinky jsme vzali jenom tady tím stylem, že jsme nechali ucelený sortiment, co máme, protože za mě jako obchodně je určitě fajn vždycky přijít každý rok nebo jednou za 2 roky s nějakou novinkou, s novou řadou boiliesů, tak jak to dělá celá řada firem. Protože ano, když dáš novinku, nový druh, tak ten prodej prostě letí nahoru, zejména toho druhu. Ale já vzhledem k tomu, že mám jinou práci, jinou profesi a dělám to stále tak hlavně pro radost, tak si nemyslím, že je potřeba prostě každý rok tlačit nový druh boiliesu a to, co máme, za mě absolutně stačí a funguje to tak, jak je vidět i na těch závodech prostě poměrně dobře. Takže jsme rozšířili jenom to naše portfolium o 2 druhy plovek, přidali jsme bílej česnek a zelenou popečku hrušky a hlavně jsme doplnili průměry našeho boiliesu o 14 mm průměr, protože byla velká poptávka o tom od kluků, co jezdí právě na nějaké závody tady po těch menších rybnicích nebo když chytat na pár hodin k vodě, chceš udělat rychle záběr, takže ten průměr, ten malý průměr je prostě na toto ideální. Dobře. Takže naše novinky tady tohle. Fajn. Ale blíží se nám sezóna. Doporuč mi jeden typ boilies právě do studené vody a na pískovnu. Hele, tak za mě, jako abych si zachytal v téhle studené vodě a měl bych jistotu, že mi to bude dělat záběry, vzal bych naši kuličku chill, je to kombinace prostě chili, nakombinovaný 3 druhy ovocných esencí, takže taková atraktivní kulička, celoročně fungující, takže za mě na brzké chytání do studené vody určitě kulička chill a není co řešit. Dobře. Ať se daří v letošním roce, Děkuji ať moc. firma zkvétá a budeme se těšit. Děkujeme. Zastávka u filmu Rebel Bites. Tohle je Milan Kalous. Ahoj Milane. Ahoj, Čau. zdravím tě. Prosím tě, co jste si připravili za novinky pro rok 2026?
Pro novinku, nebo jako novinku 26 máme boilies spicy shrimp. Masová kulička, pro nás zatím nejlepší boilies asi, co jsme udělali. Využíváme na závodech IBCC, tady na domácí vodě nebo domácí vodě na Pálavě. Jsme s tím zatím nejvíc spokojení, co jsme z těch produktů zatím vymysleli. V každém případě blahopřeju, všiml jsem si, že jste opravdu zabudovali na závodech, speciálně na tom IBCCčku, skvělá práce. A teďko ráda pro mě. Zase samozřejmě jako netrpělý rybář už se chystám na první jarní výpravu, někdy na přelomu března a dubna. Budu chytat na pískovně, kde bude samozřejmě studená voda. Ano. A je tam jak tvrdý dno, tak je tam i bahno. Co bys mi doporučil za boilies? Já bych doporučil kraba s brusinkou. Vzal bych si k vodě takovou odlehčenou verzi. Stačí pár kulíček, stick mix do PVAčka, ale určitě volba krab s brusinkou. Dobře, tak jo, díky za radu. Rád jsem tě viděl. Já tebe Přeju taky. hodně úspěchů Rebel Bites a těším se, že se brzo potkáme. Já Ahoj, taky děkujem. čau. Ahoj. Martin Nešpor. Firma Wasser znamená, vznikl ten název z brněnského Hantecu. Wasser znamená voda. My jsme nechtěli zakládat firmu, aby byla nějaká Bites, Jasně. takže jsme zvolili ještě s bývalým majitelem, který pochází z Brna, jsme zvolili tenhle ten název, a který je krátký, stručný Jasně. a možná už tradiční na českém trhu. Martine, máte už za sebou nějakou tradici. Pověz mi, jaké jste si připravili novinky pro 2026. Máme za sebou tradici, naše firma je na trhu 20 roků a těch 20 roků jsme těch zkušeností a znalostí a kontaktů jsme přetavili v novinku Phantom. Phantom je boilies s okamžitou účinností, je vlastně nachystáno do téhleté doby, kdy volný čas je nám vzácný a chceme maximálně zefektivnit ten čas strávený u vody a zvýšit tu efektivitu, takže je to boilies nebo řada celá nachystaná na okamžité chytání, ale samozřejmě vzhledem k tomu, že to je boilies složené takzvaně HNV, tak je vhodné i k dlouhodobému krmení. Rozumím. Na to hned navazuje moje otázka. Blíží se nám jarní sezóna, vyrazím brzo na ryby. A co bys mi doporučil z té tvé řady, právě boilies? Určitě bych ti doporučil Phantoma, protože ta účinnost je okamžitá a je perfektní i ve studené vodě. Vlastně spoustu krásných ryb máme nachytané právě v listopadu, v prosinci. Dokonce i 2 dny před Štědrým dnem se kolegovi podařili pochytat nějaký dubly na svazové vodě, takže určitě Phantom. Ale vydrží mi ta kulička 24 hodin ve vodě? Určitě, pokud nepoužiješ rozpustnou verzi, pokud použiješ standardní, tak je to koule, která propouští, ale nerozpadá se. Pokud bys si to chtěl maximálně zefektivnit ten lov, tak určitě rozpustnou kouli, která ti ty 3-4 hodinky vydrží. Martine, moc děkuji za rozhovor. Díky moc, Láďo. Čau. Taky díky. Ahoj. Ahoj. Dalibor Radošovský, firma Imhotep. Ale čau. Ahoj. Čau. Tak, jsme tady zase po roce a chtěl jsem se dozvědět novinky pro letošní rok, co jste připravili. Takže letošní novinku máme jednu, jmenuje se to Scarab 2. V minulosti už jsme ji měli nějakém před x lety a letos jsme s ní vyšli jakoby upgrade, jsme udělali a byl to takový projekt, který mě napadl v roce 2025 a chystali jsme ho opravdu celý rok. Napadlo mě, že bychom si mohli zjistit, jak to vypadá na dně jezer, rybníků a řek. A vlastně na ten popud jsem požádal moje spolupracovníky ze zahraničí, aby mi odebrali vzorky z jezer, rybníků, bahna, poslali mi ho. No a s ostravskou fakultou jsme nechali
rozebrat tento vzorky, co obsahovaly, no a vytvořili jsme takovou speciální emulzi, který nazývám Velux bahna, je to pod názvem emulze GLM, která obsahuje živočichy, sušený plankton, sladkovodní plankton a tak dále, řasu. No a toto celé vlastně implantujeme do bojlí a během sezóny, jak jsme to chystali, tak mě napadlo, co kdyby jsme ještě vlastně tu emulzi na to hotové bojlí přidali. Ta emulze je hrozně lepkavá a tuhá a zasypali tím vlastně ještě při výrobě to bojlí nahoru a doplnili jsme ho o drcené mušle a sladkovodní živočichy. Celé to udělá prostě na těch kuličkách takovou obrovskou krustu, která po vhození do vody 5-6 hodin vydrží na těch kuličkách nádherně nalepena a postupně odpadávají kousky těchto mušlí na dno. A vlastně, když ryba přijede na to místo, tak vy ji vlastně umíte takhle připravit její přirozenou potravu, jak říkáme kapraři, našla svoji kuchyň nebo mušlové pole. A to byl záměr vlastně celého tady tohoto projektu, vytvořit rybě to, co nachází vlastně ve své přirozené potravě. No, vidím, že jste na to šli přímo vědecky. Opravdu jsem si fakt jsem si s tím pohrál a... Takže to vypadá, že až teď na jaře pojedu na ryby, takže mě i doporučuješ vyzkoušet právě tohleto bojlís. Budu rád, Super. když ho vyzkoušíš. Moc mě těšilo, ať se firmě daří. Děkuju moc. Těšíme se a doufám, že se uvidíme nejdříve za rok. Čau. Děkuju. Ahoj. Ahoj, mějte se. Já se přiznám, že jsem Carp Show Moravia vždycky vnímal jako spíš okrajovou záležitost osobně, i když jsem tady párkrát byl, dokonce i na přednášce. Asi to bylo způsobeno tím, že v podstatě v Brně byl standardní veletrh. Přesně tak. A to si myslím, že i trošku pomohlo teďkom Carp Show Moravia tady v Břeclavi, protože jste víceméně jediný veletrh teďkom na Moravě, dá se říct. Láďo, já bych to asi úplně veletrhem nenazval. My Carp Show Moravia, nebo já aspoň Carp Show Moravia vnímám jako setkání přátel. To, že sem chodí takováto obrovská návštěvnost, mě obrovským způsobem těší, protože já vnímám v podstatě spoustu věcí, které těm lidem můžu říct, jo, a jsem za to rád, že má pořád takovouto sledovanost a takovouto účast. Že se dějou věci, přednášky, filmy, premiéry na tomto pódiu, to je úžasné. Častokrát sedí v hledišti 500 i 600 lidí, ale moje srdce je vždycky, nebo kus mého srdce je vlastně mezi dětma, protože tam já spatřuju v podstatě to naši hlavní směřování, protože jak my to dneska ty děti naučíme, tak to oni budou dělat celý život v podstatě. Ano, všiml jsem si, že máte jeden sál čistě pro dětské přednášky. Je to tak. No, to je super. Carp Show Moravia je v dobrém čase. Zmizí Vánoce, lidi se začnou zbavovat svých kil a i když venku mrzne, tak každý z kaprařů, stejně taky já, už se jim zapalují lítka a už přemýšlí vlastně nad prvníma výpravama, které jsou většinou už naplánované a těšíme se na to. A pro mě v tomhle případě návštěva Carp Show Moravia je zase takový ten impuls k tomu, abych se zase chystal na novou sezónu. Jestli tímhletím videem aspoň trošku pomůžeme Carp Show Moravia, budu samozřejmě velmi vděčný a tobě ještě jednou děkuju a přeju hodně úspěchů do dalších let. Láďo, děkuju a přeju nejenom tobě, ale vlastně i vašim posluchačům hodně zdraví a ať to klapne. Díky, čau. Čau. Krátká návštěva Carp Show Moravia v Břeclavi je za námi. Pokecali jsme s kamarády, podívali jsme se na nějaké novinky. Ten zbytek a pokračování bude na Ford Fishing v Praze. Takže díky za sledování, díky za pozornost, ale za lajky a těším se s vámi zase brzo na viděnou. Ahoj!